přijat a Petr Vrána má slovo. Dobrý večer, děkuji za slovo. Úvodem chci vyjádřit lítost, že je tak málo lidí, vlastně nikdo mimo Prahu neměl odvahu postavit se jako kandidát do strany zelených. A z těch dvou relevantních, co nám zbyli, já preferuji Petra Štěpánka a řeknu vám proč. František Vosecký je pro mě tak velká neznámá, že si myslím, že si takový experiment v tuto dobu nemůžeme dovolit. A svůj projev jsem si připravil vlastně jenom na moji zkušenost s Petrem Štěpánkem, který ho znám jako člen ZO Praha 4 zhruba 5 let. Poznal jsem ho jako brilantního stratega, který ve všech volbách zatím dokázal vytěžit z minima maximum. ZO Praha 4 je formálně 100% demokratickou organizací, ale fakticky pro ní, jakožto pro celou stranu zelených, platí, že je demokratickou pouze do té míry, do jaké jsou schopni řadoví členi využívat principu demokratických pravidel a především používat své kritické myšlení. Bohužel musím konstatovat, že v ZO Praha 4 je Petr obklopen především svými věrnými, kteří považují kritické myšlení za negativní myšlení. Není proto divu, že Petr v tomto prostředí, které si do jisté míry sám vybudoval, tíhne k autoritářství a vyhýbá se řešit nepříjemné věci, což neblaze ovlivní asi budoucnost nejen městské části, kde starostou 3 roky, ale i Prahy jako celku. Žádá vás proto, až bude Petr zvolen, já doufám, že bude, za předsedu strany, abyste mu pomohli vyzvednout vše, co je v něm dobré, a potlačit to špatné. A jedno z důležitých opatření, které můžete ovlivnit, je obklopit Petra lidmi schopnými kritického myšlení, kteří mu budou neustále nastavovat zrcadlo. Za sebe vám mohu slíbit, že tuto nevděčnou práci, kterou jsem ze zoufalství z fungování ZO Praha 4 skoro vzdal a chtěl odejít ze strany, budu dělat i nadále. Snad se nám všem společným úsilím povede, že Petr Štěpánek bude skutečně úspěšným předsedou strany zelených. Podporuji teda Petra Štěpánka, ačkoliv si uvědomuji všechna rizika s ním spojená. Děkuji moc. Děkuji. Nyní